První zrekonstruovaná třída je počítačová, pro 26 dětí vybavená rychlým internetem. Druhá je polytechnická místnost pro předměty od výtvarné výchovy až po montování, vaření či pracovní činnosti. Třetí místnost je dílny, ta je využívána teda zatím nejmín, tam kluci i holky montují, ale je to současný trend důležitý, aby děti nezapomněly pracovat rukama. A čtvrtá je pod náma, to je přírodopisná učebná, ta je zaměřená na fyziku, chemii, přírodopis a zeměpis. Během rekonstrukce se některé třídy musely přesunout mimo školu. Jedna například našla své místo v klubu důchodců. Jednu třídu jsme umístili k nám do, na úřad, takže jsme měli v obřadní síni žáčky. Škola si při rekonstrukci vytyčila tři cíle bezbariérovost, poskytnutí zázemí seniorům, předškolákům či maminkám s dětmi a také konkurenceschopnost vůči dětem z velkých měst. Na malé obce i na horské obce v městě se si určitě každé dítě zaslouží mít kvalitní výuku a v krásném prostředí. I navzdory tomu, že škola už teď vypadá velice dobře, tak nepolevuje. A podle slov ředitele by za dva roky mohlo přibýt oplocení a nové atletické hřiště. Michaela Vančurová, Televize V1.